Člověk není stvořen k tomu, aby byl sám, a proto každý potřebuje někoho blízkého, kdo mu pomůže jít životem a s kým může sdílet radost a naplnění. Od dnešního dne půjdete společně cestou života, na které si jistě budete pomáhat a budete oporou jeden druhému. Všichni přítomní i já věříme, že vaše manželství bude krásné, šťastné a spokojené, že spolu vytvoříte krásný a šťastný domov, jak pro vás, tak i pro vaše děti. Vážení snoubenci, rodiče, příbuzní, přátelé a kamarádi, sešli jsme se v tento radostný a pro nás přítomné významný den, abychom se stali svědky vstupu do svazku manželského zde přítomných snoubenců. Táži se vás, zda dobrovolně uzavíráte manželství? Ano. Ano. Prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené a my všichni vám z hloubky našich srdcí přejeme krásný společný život. Přeji všechno nej, gratuluji, předávám svou dceru Tomášovi. Z mladého chlapce, co potuloval se v Čížkovicích chodebníka, udělal z něj jeho milá kvalitního společníka. Na novo manžele! Jedna.